se vám tam dovolal. A musíme vždycky rozdát ty ochranní pomůcky a pak jako na základě někdo vystupoval. Třeba pustek, tak to je vedle mě nějakej. Kdo to říká, kdo to se kdo Jo, já jsem se nekopal granát. No, já jsem na začátku představoval, že to je jako, ukončete, prosím, Ana. Už jsem viděl, jak tam měl navrát a prostě z těch dveří venku, takhle bude tady ten kabel odhodovat. Jo, děkuju. Uvolněte výstup, protože kluci, namačkejte to, ať se ty dveře zavřou. Ten kabel vždycky jenom tam. Příští zemce. Tak tohle je